Zdraví vás. Počkej, my natáčíme. No, samozřejmě. Kurňa, fík. To jsem myslel. Ja, tak to jsem si měl vzít abíky do píči. Tak, takový jsem nežral oběd ještě. Kámo, já kdybych viděl, že natáčíme, tak... To nevadí. Mě to vadí. Ty nepamatuju, jak se co dělá, takže... No, jako... říká, to říká ten náš slabý komp, jako. Jo, kámo. Hele, já to mám tak, že... Tému týmu se to dřív načte, tak zvítězí. No, my takže my jsme, nás to už načítalo, takže papa. Ty u Azotiku máš pomalej kompek svině. O, ale uvidíš ale moje jednotky. Ty budou taky pomalej určitě. Ty tě zabijou, kámo. A není. A jako zdušná, že to je. Buliky, buliky, jo, buliky. No. Tak, Dízle. Ne. Mám se bát. Buliky, buliky, ne. Já se mám bát. Azo, dělej. Ty vole, nestahuj to péčko. Musím. Ticho, ticho, já tady poslouchám tuto AI, jak zničit nácky. Ježiš. Vemte plyn a vypuste ho, co na tom. Co na tom těžkýho. Za tvoje teplý od plynu. Ne, tady říkají, že vypuste židy. Němci se nějak... Kažte učet za plyn. Němci se ale... za ně... Zatím židama zeběhnou a my máme postřílet pak. I ty židy. Židy i Němce, to je jedno. Jo, dobrý, už to Azotikovi naběhne. Za tři, dva, teď, prosím. Azotiku je vidět, že jsi velmi zkušený muž. Nebo spíš chlapec nebo dítě? Chlapec. Muž. Dítě. Tu, já nevidím mapu, já ji mám celou černou, jo, dobrý. Nácek. Jaj, to by bylo já hodně. Já jsem velmi zkušený nácek, takhle ti to řeknu. Běžte mi, Ingenizy! Kurva, tak, co si jsme? Pojďte moje pěchotní dejstvo, na nácky. Ale já to dělám tak, já... Kdo je na středu z vás, Zoši? Nepovíme. No já... Takže, takže tady... Ten Foen je na středu. Kurva, jak se tady staví? Proč jsou tam některé pointy, teď jsme to nechtěli. Chtěl jsi Victory pointy? Nechtěl jsem, říkal, že Annihilation, ty debile. A na to už je jedno. Máš hlavy na stranu nebo co? Ne, ty si řekl, že dej tam Victory pointy, Annihilation je ohovně. Ty jsi ohovně. Ty jsi ohovně. Prosím, mě nasr si do hobby a pak něco říkej. A ty si říkal, že Annihilation je ohovně. Ne, body jsou na hovno úplně, to je jenom kemperářská hra. Tak jsi to měl říct, já Annihilation je pořád. Jak se staví? Jo, tady jsou budovy, tak. Já dobrý, si tady jdu. No tak to jsem to dal, Joši. Ale Joši, stejně jak je tohle a na zahřátí, tak to je jedno. Já jsem si říkal, jak se staví ta budova, kurva. G-G. Ale to je jedno, Diesle, neseš to, důležitý je, že hrajem, vole. Ej, já jsem dneska jako po několikátních hodinách po škole se vrážil bez paří normálně. Ale Joši, já vám to řeknu takhle, já žádný budovy stavit nemusím, za to jsem šťastný, vole. Aj, prosím tě. Ale jako synkretickou zabírat, to byla hláška přes hláček. To je jaká hláška, vole? Jak se staví budovy? Ty kreténe. Ale, tak to řekle, to vemeš kladívko a hřebíky, jo. A budeš ťukat, dokud to nezaťukáš, tu budovu. Zaber to, kriple! Ale mně se nechce. Já vím, moje vysvětlí. Hele, vidím červenýho, co to znamená pro mě? Já střílej tu čupku, pokud se toče Annie, já střílej na kusy. Já mám na ekusáku. Ne, mami. 2 kilometry, vole, co ti tobě, ty zemetku, vole. Hej, to byl koho? To byl Azotíku. Oh, to jsem byl, já obrněná blbost, hej, Azotíku. Obrněná divize, vole. Yes, mate, yes. Feed me more. Jedem. Když se ty nácku zase. Ne, mimo hill. Ale tam je vozidlo. A já tak jako my jsme prohráli, když ty postavil tohle. Co tam máte? Já tady mám TM svoje TA. To je něco jako... No, krásně na mě. Ty vole, dobře. Ale už je mrtvý, protože... Učíkaj, já jsem ty kůr, nebo potom čídeš. Počkej, sebe OPL-a, já to můžu OPL-ovat. Ale nemám munici. Ale jo. Jo! Ty kůr, zničil jsem ho. Ale že, mohl bys tam... Ty vole, oni tam to, vy tonto. Kurame, obsaď tenhle bod. Už jdu. Kurja, podpal, ty blbče! Jaký podpal, nic se vem podpal. To mám plamenomet, vole, flamethrower, motherfucker, vole, a ono dělá. Tak to řeknu dřív, ne? Říkám, že tam mám flamethrower.
Já jsem tě neslyšel. Tak jsi žuchej, vole! Ne, mluvíš od smrtíku. Jeď, hajzle! Sej mi to. Já je taky odebím. Hele, má ekosáku. Ať to říct, hele, mi tam jede další, další to vozidlo, jo. No, bla, bla. Fantry Andra a tak, děláš si prdel, ale ten Boris mi tam rozkaší, vole, ještě. To si ve. A do píči. To jsou azotíkové jedno. Pojď, pojď nahoru! A dělej, rozluž to! Rozluž ten kram malej, vole. Dělej! A rozkaž to! Aha, azotík, aha, tady jednotka sniperů a... Ne, to je základní jednotka, to je moje základní pěchota. Jed my jeep, jed my jeep! A má ekosáku, ty pěchotě můžu dát kulomet, odstřelovačku a ještě něco. Jo, ano, může, je to teda může. Tak jo, co uděláme, plní nemocnice zásobárna, ty vodo piči, co je, zásobárna skurvená, vole, nemám na to vole nic. Adame, musíš už obsazeš, nebo? Ty vole, obsazuj to! Trolololololololol. A tak čemu ti bude ten tvůj plamenomet? Jaký plamenomet? Ten obsazuju. Odstřelovač, ne? Ty vole, já si prdel, kde jsou zežerá takový. Já bych si se na to, že tomu by je gulomet. Ty vole, já si prdel. No, ty už má obrní transportéry, víš co, chápeš, ne? Ty vole. Já už je budu mít. Takže to neuměj. Já už je budu mít taky, vole. Když my jsme říkali, že to umíme já a Forn. Boris má, jasně, Boris, tak Němci jsou OP, to už víme, jako jo, mimochodem. Ne, já Němce nesnáším, no ty vole, teď jsme vystříleli celý kůl, hej. Co? Panzer, ty vole! Kašli na to, hej, Azo, do prčí. Nebudu tě to kašlat, chcípni ty Němčí kusku ENA, vole. Teď tam, na, raketové na tebe, hej. O, žádný je jako... Ty vole, zas, to pozdělo za strany tam jede, vole. Teď to do pedele, vole. Já mám ty další jednotky, tady by neměl být ještě týpek s raketometem. Tohle jsou odstřelovači, dám to odstřelovače, vole. On ty to... vole, to je takový dement, ten voják. Proši klid. To nejde v klidu tohle z toho. Vždycky nervím, takový hovaný. Daj, rychle. Rychle jednotky, hej, ale vyjde... To je úplně vypatlaný, vole. Vyjdete hroznou ofenzivu, hej. Kámo, počkej za chvíli, já už vyjít tanka. A ten ti nepebí ani ten tvůj skleérny pancíř, vole. Můžeš mi říct? Jo, no konečně. Ty vole, to byl sniper a ten moc co jsi měl za problém, nebo co? Ne, borec, sniper a jednotka mých jednotek z tří po německých debelech, vole. Ani se vás schopni se trefí na 5 metrů. Aha. Kurva, ty to se trefím a já už. A to jsem střílel ze zbraní, vole. Vole, má kusáku, počkej za chvíli tady na tebe najde obetněnej tank. A ty panze ešitky, vole, to je na PLZ, vole. Není za hovno. Ale... Panzer šitky prorazí všechno. Záska? Tak jo, snajpřík. Jdeme. Snipřík. Já vám dám, vole. Židí. Musíš je rozkašit, vole, to nějak nejde. Akorát bych tam mohl trošku... Pojďte ven, dementi, pojďte. Tam vidím. Dělej, je ves tam. Tak střílej, ne. Odstřel ho! Odstřel ty blbče! Odstřel je! Dělej! Pojď. Konečně zásah, výborně. Ty vole, poprvé zásah v historii lidstva, vole. Ten nebo se trefil. Zalez jste tam, kreténi. Dobrý. Nemám tady tyhle ty idioty tady. Přeskupíme se. Co to tady je za rany? Tak. Proč já musím být proti, přesně naproti Azotíkovi, hej. Proč já? Ticho buď a hraj, vole. To není takový peklo, ne? No, ty jsi prostě... peklo. Já vím, že jsem peklo. Ty jsi hovno. Ty vole, on má toho hajzla toho. Víš, co myslím? Ale má kusáku, uděláme dohodu. Ty stáhneš ty jednotky a já ti nezačnu k epi doufnicí tu tvojí skvěnou bázi, jo. Ne, jedu ti tam tankem. Co říkáš? Ne, jedu ti tam tankem, ale ty jsi diplomat, jak kolik mi prdá. Tak si sem najet tím tankem, uvidíš, co se s ním stane, vybouchne ti, říkám, explodu. Je to, říká něco tank čaečo. Hoši. Už jede. Zaš prdel. To ne. Jak jsi udělal tak rychle? Hej, Němci jsou prostě OP, jako, sorry, ale to nejde, jako vrtu. Hoši, obsadil jsem Bojta, schodím hodou. Podívej se tady na tohleto, co ty jsi... Ty hraješ se mnou? Jo, jsem s tebou. Aha. Podívej se tady na tohleto, co ti tady jede, ty vole, to už tak rychle. Jo, ty to už tak rychle. Na mé ekusáka, vole. Tak si rozkaž to tam, dělej. Na ekusáku. Ne.
Já ještě nemám proti to, proti svým doprčit, stáhni se ty blbej panzer. Já jako sáku, ne, já nemusím, já už teď tak vidím. Prostě to paní už, to je debil. Ne. Proši, zabral jsem bod. Má jako sáku. A co s tím vole, že se zabral? Mám dva body zabraný, držím dva body, drž hubu vole, čvapu. Ty vole, jo, ty vole, my vyhráváme. Jenom ticho, má jako sáku, slyšíš to? Jo, slyším jak jde, jo, slyším jak jde. Slyšíš ty pásy. Jo, slyším. Hlas, vole. No. Ty vole, dobře, jeď! Já jsem tyku! Jeď! Co ty děláš, prdel? Jeď! Ahoj! Do ní! Já jsi prdel! Ty vole, dobře, jak robíš? Kámo, a už jede další za chvíli pojede další. Co ne? Paráda, paráda, jedu za tím pěchotku. Tak dělejte! Tupi ty vole, já jsem schopný zničit to auto, vole. Skurvený. Co na ekosáku to jen tak nepeobíš, co vole? Většině to... se nasazují... No, jde to naší nálože, to je není špatný. Ty vole, ty vole, ty vole! Já si tam prdel. Hele, na ekosáku, co říkáš na další tank? Ne, ty věc zabiju stěží tenhle do prdel. Však už jede! Mluvíš jo, ten tvůj je mrtvej, jo, jo, jelej, jo! Cože neprorazil. Bombardéři, jdem do boje. Ano, jo. Zezadu, zezadu. Ne, abo mi zničí. Krása, tank do pohodky, žmrat to bylo. Jo, chlapče, a teď si pojď vole na mě, aha, nemám resursy, zvolí, že jsem prdělal. Ale mé, mě už jede další. Hej, dohraje proti mě na tom hřišku, ať ne, já. Jak se jmenuješ? Ford. Ford? To je dement. Počkej, vole, já ti jdu rozkašit, teď jsem si tady povolal, vole, něco úplně ultra, nevím co. Pojď. Počkej. Ale na Ekosáku, já ti to tak skepím, že to ani čekat nebude. Hej, ten tvůj hajzl tam, ten kropici debil, co opravuješ ještě jako uchyl, mě sere. Moje protitankov kopal! Komu jsem to tam sejmul to vozítko, ty vole? A Zotíku, hlavně... Jo, to je počítačový hráč, trapné, aha, tak to jo. Ty vole, má dva? Jo! Ty vole, já vám budu muset chodit pomoct. A jdeš ho hajzdu, jdeš ho prdele. Ty kurva, co to máš, vole. Co to máš za tank? Jdeš kam jdeš ty, no. Já si prdel. Hej, Azo, já se teda, hej, Forne, já jsem úplně v řitě, já jsem se tady odpěj nedával. Je trefce! Kdo máte jednotek, ty vole, jak svině? Ježišmar, on co netrefl. Protože proti já se ti kvěci absolutně nedá hrát. Ne? A za chvíli vyjede další tank. Nemůžeš mi ho poslat nahoru, když tam hraje ten Fortuna, nebo jak se jmenuje ten blbec. Fortuna, ty vole. Ej, Majku, jak se těšíš na další tank? Ty vole, já ty tvý blbý tanky stačím dávat jenom tak. Tak. Tohle já tam pošlu Azotikovi pomoc. Tak se ten člověk otáčí, neukazuj jim za tvojí pancíř. To je debil. Neukáž. Ale už je mrtvý ten tank prostě, už má 5 HP. Pocuj to PR-y, vole. Vystřel, sejmi ho, nej. Jo. Neboj, cože on se odrazilo. Ale už jede další tank, jo, na pomoc, se neboj. Jo, zničenej. Yeah. Neovladatelný tank. Kámo, ten můj tank je takový debil. Jo, prostě. To si všim obrazoval, že ty tanky jsou. Ale posílám tam pěchotu a Zotiku. No. Počkej, čekej, ne, až mi tam pojede tank, až mi tam jede tank. Mě už tam jede jeden. Majku, mě už jede další. Ale ty by už se ti sundal 3, už bys toho mohl nechat. No, já jsem sundal ty debil. Počkej, Kevin, obsadí ti to palivo, co tam majou, tak jsme si možná něco spojili. Jedem. Já mám jedno palivo. Jedem. Já bych byl jako. Já mám tady ještě toho, ještě podpůrnýho. Obrněnce sráče. Ten kopně je schopný obsadit. Ty vole, já jsem fakt postavil to stejný, já jsem vyclas. To je střelba s bílým fosforem, nabědě, jo. Super, já. Cíl omračí oslepujícím zábleskem, jo, to je dobrý. Jo, to jsou jí, hele. Adame, já jsem hele, ty tam najedeš a objíží ty tankový ty kanóny, jo. Ty máš takové ty tank. Prčky, jaký kanóny? Ochu, to neprojde, chápeš, to nedáš. Nevadí. Prostě nedáš, vole. Počkej, já nevidím myš, ty vole. Jsi tady je. Ty vole, co to bylo? Víš, tam jsem pětělkový tank, kanon. Jo, zničil. Okay, kde? Tady je. Musíš to obět, a jestli to víš, jak to počkej, já ho vybombarduju. Tak jo, to je ještě lepší. Jo, má ekosáku nějaká info, jede tam za chvíli další tank. Já to seru. Aká Zotiku. O, co to vidím, sluk? No? Máš tuga, vole. Jo. Tak víc, že ty blbej tanku, jsi retardovaný nebo jo? To asi jo, když mu to říkáš.
Jseš debil anebo debil, vole. Ježišmarja. Ale já musím pěkně do prdele, ale teda nic moc, musím se... No. Že já jsem si nevzal ty skle Eleni a víky, tyhle, tak by tady byla jako no, sakra. No, tři tanky, hej. Ale mě už jede další, jo. Kam ten tvůj tank sakra zajel? Prý tanky neovladatelný. A zajde úplně někam do říti, hej. No, já jsem udělal chybu, že jsem se na tu mapu vzal ty tak ne. Tak přijdeš o to vozítko. Prosím tě, znič ten kránc propadený už. To trvá, kdybych sral, vole, nebo něco. A tři, dva, a jedna, a BOOM! Já jsem udělal takovou chybu, že asi za tebe ty do píči, vole. Já se tam... Páčko, co to máš, vole? Co jsi to vzal? Já za ty kupu, pojď mi pomoct. Já už tam jede další tank, vole, neboj. Máš taky problém, co? Jak jsi mohl projet? Hele, jak jsi mohl projet normálně? Má ekusáku. Počkej za to kurva proti tankovi. Má ekusáku, poslouchej mě. Teďka mi jede tank. Co nemá obyčejný kanon, má ten dělostřelský kanon, co ti zničí budovu na jeden výstřel a ještě flek. Jedno něj, už ho bombarduju dvouma. Na Zotyku, nejezdím moc k němu. Ty něco nahoru, ten kretem má na mě tanky dobrý. Na Zotyku, nejezdím moc k němu, bombarduju to. Borci, potřebuji nahoře pomoc. Už tam jdu. Jedním tankem nějakým vodovným, protože já nemám tanky. Já už tam jedu, proti tankovku udělám, teda ještě nejedu, ale... No, super, super. Sundal jsem jeden, co jsem to sundal tam, vole? Ale má ekusáku, stahuj ty jednotky, jestli ho nějak chceš přijít. Tak, tohleto ti se střelí. To nejde, vole. Tohleto ti se střelí budovu. Ne, jeden výstřel. Hele, já jdu bombardovat mu tu zasranou budovu. Ok. Borci, potřebuju to k sem. Co nejrychlejš, asap. Já tam posílám aspoň kulometčíky, to je tak všechno, vole. No, tak aspoň něco tam pošleš, protože... A posílám tam protitankovku jednu. No. A Zotíku, já si dám jednu věc. Znáš věc, která se jmenuje Tiger. Tak zalez v hezky... baráku, kreténi! Tak ta ti hezky zničí tvoji... Počkej, ale už tam zase dělo, vole, tak... Já jsem zalez do baráku, tak ty vole, kurva. Však já už tam běžím, vole, počkej, už tam běžím. Tohle nesmí přijít. Počkej chvilku ještě. Proč nebombardujou ty kreténi? Říká ti něco? Dělostřelecký kanon na tanku. Jmenuje se to flak, myslím? Střílej! Ne, je to tohleto. A ten zvuk je fakt hnusný, to nechceš sám slyšet. Počkej, baterie. Ty vole, ten barc mi tam úplně obsazuje. Hele, Diesle, můžeš mu tam hodit nějaký nejt, nebo něco? Hele, já se snažím, aby tam vůbec opadalo vůbec něco, jenomže ty moje jednotky jsou levý jak hovno. Jo, nejdy, granáty MK2, kurva. Poslouchej, mé ekusáku, koukej na ten tvůj protitankový kanon, koukej na něj. Ale tam žádný nemá. Ale je ser na protitankový kanon a pojď mi nahoře hloupnout, protože mě totálně převalcovává. Teď já tam nemám žádný protitankový kanon, tak... Na středu. Nemám, to není můj. Ne. Ne, to je tady toho slabýho hráče, který tak, prohrává se Slinkrem. Tak čum na ty jednotky ještě, jo, tady ty Queen. Ty vole, taky pěkně na se Ečku za chvíli. Tam jde protitankovka, ty vole. Kurva, kolik stojí tenhle tank? Do píči, ten stojí hodně. Ty pičo. Co to Hej, to jako si udělal, čím jsi to vystřelil, můžeš mi to vysvětlit. Ty jsi sundal tu budovu na ránu. No. Však já jsem ti říkal, že to je speciální kanon. Ty vole, já si prdel, kde vzal z bazukáča? Nejmal. Hej, ale, hej, Forna, ale jako pomáhej moc i mě, kámo. Jako... Počkej, jak dobí Dizla a bude to potom easy. Ale právě, vole, protože já potřebuji nahoře pomoc, vole. Já víš, tam si chrdě, to je hezký. Ale když se nás s nějakým Churchillem, který mi úplně na hovno, protože nejde do prdele, vole. Ale počkat. Ta moje protitankovka. Já? No, ty taky! Tři tanky, vole! Hele, obsaď tu protitankovku! Máš tam střelce, vole! Ale, hej, ale ty vole, ta tam protitankovka tam moje leží. Já o tohle nesmím přijít. Já si o to přijdu, tak jsem úplně v říti, Forna. Ty vole, děláš si prdel, vole, fakt? Děláš si prdel! Hele, musíme tam jet, Azotiku. A jako, to mám tady, já potřebuji tanka ještě. Tady to za chvíli pojede, pojedu mu tam. A jenomže já potřebuji se ubránit proti tomu kretenskému Němcovi, vole. Tože je vypatlený člověk, vole. Tam jedu. Ty jsi taky, vole. Já už tam jedu.
Jen tam jeďte, jen tam jeďte. Ale ty dva tanky, ty dva tanky nepřestrnu na ekusáku. Hej, dělej dě podvolej. Ne, zapomeň. To jako, to sorry words, ale to jako nelze uhrát, vole, teďka. No, ti pomoc, porné. To je čvá, jako to má za evo. Jako fakt, že ty si morci prdel, že jo, vole, on prosím letí do mě do báze. A vy sám řešíte své hezky. Já jsem to pojďka tam byla dělal, ty není schopný nic prdel. Tak to sorry, ale... Hele, já se snažím, no, ale ty vole, já nevím, proč já Zotyk nepomohl. Nevím, proč si vypatlný, že jsem vlastně tanky, vole, jsem vlastně pár nad tankama, vole, doslovně. Třeba jsem vyřešil ten mit, aby mi to nepejeli, vole. No ale k čemu to je, když zničí, stačí vole, stačí ukázat kopu i pozice a posledně jde tak nahoru. Ale ještě diesel drží, už tam jdu. No držím, vole, to stínem. Jednotky úplně. Jo, náš potuřík pořádně, vám. Kurva, vole, fakt práce. Furt tam trne prostě s dvěma tanky, s třema tankama. No prostě dva tanky, vole, haleluja, mám tank, vole. Ale za chvíli pojede čo ečo s plamenometem, to vyřešíme. Přichyl, že si musel udělat vlastní tank, vole, abych tady vůbec něco ukázal, ani nevím, jestli je účinný určitě tady tomu hajzlovi. To je stíhač tanku, musíš ze zadu do něj střílet. Do PRL je to nejlepší, vole. Super, mám tady čak toho kreténa, vole, a zatýkal už tam na tank, děkuji ti. Já už to bombarduju. Nice. Střel toho stajáče. A to asi dělám celou dobu. On mi jde útočit do PR, ale já tam nechci. Já tam nechci. No, hele, zničil jsem, znehybnil jsem jednou Štuka. To je Štuk. Teda Štuk toho... psychitnýma náložima. Toč se! Vystřel do toho, vystřel do toho! Jo, ty vole, on mi zničil. Kurva, jedna vole. Rychle, teď velitele z těch velkých stíhacích tanků potřebujeme vidět ještě. Obeje čas a stíhat. Porci, bat. Nope. Něco dělejte prostě. Ale dá se přichytnout nádrž a zničil jsem jí motor. No, nice, nice. Já jsem pedali na mě jdeme kusákové s stíhačema. No, počkej, tak beru tam něco. Beru tam něco. Teď jdete dolů zase, já se na chvilku ubráním. Možná, jednou. Už tam jdu. To mám tam protitankovku. To ne, na to potřebujeme víc protitankovek. Asi tak. ale teďka mám nejsilnějšího čaje, že mám. Plamenomet, dano, několik kulometrů. Ty si vole, ego nad tankama, dělej něco. Já už tam jedu. Já už vím, co už dělám. Příště se mám mít chytit, ale to zmapu. Jeden Štuky dole, Azotiku. To si děláš prděl, čím jsi to sundal. Hej, to zmizelo ten tank, měl full HP. Oh, double kill, hezký, Adam. No i myslíš, jak ten bol tam znehybněný, ty se nemáš lidi. Nevadí, mám ještě tři. Ale mě sundal tank. Ještě to pointu, že to je chutný, vole. Ty vole, Shermana musím udělat. Ty vole, jedu docela pěchu, tu docela dobře. No, to je dobře, že hele, vyřiď ten stoukák, já tady vyřiď tu pěchotu ohněm. Hele, znehybnil jsem toto. Bacha, máš tam za sebou ty. To ale proč otáčíš tím dělám? Hele, já zničím toho Štuka teďkon. Jo, počkej. Já zničím pěchotu. Jo, ten je dole, má přichytnou nálož. Nice, to se povedlo. Tyhle, kropí mi proti tankovku, tyhle, střílej dementi. Jo, už jede, už to jede, dělej, jeď. Hele, Diesel, mám tam takový menší problémy. Jo, neboj, už to bylo odproblémovávat. Jen počkej, zajíci. Kde mám toho tanka, vole? Kurva, ale tam ztratím někde tanka, vole. Ježíš, vystřel! Ne, moje protitankovka! Jelej, kurva, vystřel! Jo, kill! Ty bude, pozor! Počkej, už bekuju. Už jede Sherman tam, už jede Sherman. Nebo já už tam mám, protiletadlový, hovno protiletadlový, ty hovna, víš co? No, nevím jaký hovna, ale nějaký hovna to jsou. Ježíš, neotáčej se, ty moca sule! Proč ty otáče? Ten debil se otáčel, chápeš to? To je takový moca sník. Ty vole, můj Sherman! Já jsem s tebou, jak si nesmí ty debile. Kámo, zlepší těm Shermanům kanóny do píči.
Ty vole, jsi s tebou a ty si ještě směš, vole, na šerma. Tak jako, když jsi šéfenům nevlepšíš kanony, tak seš totálně v píči. Ty šéf... Aj, dá to vám prachy, myslíš, že seru, vole, prachy, jo, nebo co? Tak je by se nepořádilo. Ty vole, ty krtelí jsou tupy všichni ty hnedky tady. Běžím k tobě, dýzle. Kurva, vole, Pierre. Ničím mi tank, vole. Hezky. Víš co, trní si protézou. Normálně fakt si trní protézou. Oni mají nebe Evie a... Co to tady máme? Pěkně je upal azotiku všechny. Co jdu na to? Ty vole, co to ten tank vyhrál, prostě prostřelí toho ocasa. Kojte, nebe Evie, má ekusáka. Ahoj, má ekusáku. Pěli po oheň. Škutě upálíme, co... Jo! Jo, konečně. Trošku tě upálíme. Konečně, že bychom tlačili. Já tlačím. Tak jo, Azotiku, jedu ti na pomoc tlačit, jedeme. Tlač. Týzle, posílám ti tam jednou šermika. Výborně, děkuji ti. Vytlač to jino. Ježiši tanka. Ježiši tankový jeso. A do píči. Co si myslíš, proč si myslíš, že... Ty vole, mám tady protitankovku, jedné bombardéry. Hej, kámo, ten štuk, nebo ten headster, vole. My zničíme ho. Vole, jako to mate, vole, to nejde. Ale to říkám, vole, to tankový SO, když jednou zničíš, už se ho nemůže obnovit. To je ta zábava největší. Veďme kusáku. Dostatek toho už do hajzlu. Ty vole, hlavní zbraň zničena, konečně. Hej, a už jdu další, vole, už tam je další štuk. Dobrý, už jsem štuka zničil, ale už... Jo, ale už je tam další, hnedka ten tank otočil a jeden... Neboj, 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 už mám tady pěchotu, ochuta se o ní postará během chvíle. Nice. Já si postarám o jeho pěchotu zase. A nám se mám... Hezky. Dobře, jsi to prostě prorazil. Počkej, co chci udělat teďka? Tohle. Jdem dopředu, pojď. Jo, musíme obsadit ty body, to je jediné, na čem záleží teďka. Když už hrajeme na body, tak budeme obsazovat body, já to posouvám dopředu všechno. Já už mám vylepšený a dělá, vole, na těch hajzlech, tak. Tlač, tlač. Musíš poradit, vole. Chyba ještě jeden bod, ty vole, aby se mohl něco postavit. Tak jenom výzle. Aho, ten. Sniper. Tady ten. To je tvůj sniper, aha, dobrý. No to je můj. No ještě já tady zaberu aspoň zbraně, vole, počkej. No, tak ty máš to, já se trošku obnovím. Já jedem i velitelský vůz tanků. Synchr, ty si fakt jako myslíš, jo? Že mi jako... zabereš. Myslíš, že ne? Tu munici, ne, já to mám tankový ESO. No. Zkusí tam přijít. Adame, říkaj takhle, je to jedno tankový ESO, když mu budeš středu, říkaj, zničíš ho. Má ho jenom jednou, když ho zničíš, už se jiný neobnoví. Dořitě mi nemůže střílet, ale. No, ale může. Nemůže. Chceš vět náběh? Jedna, dva, asi pěti tanků. Hele, Diesle, mám tady ty Panzerfausty. Valím. Mám tady, zabil mi ty, vole, bombardéry. Však jo, už na to valím, počkej, dívej se na to, vole. Minul, hajzl, minul. Ty vole, to mu nic nedělám. Počkej, vydrž, už tam jdu. Jak já to... Pěchotou jednou. Počkej, já to stahuju taky tady. Hej, chci říct, že já tam mám dva kulomety, vole. Ani jeden ten hajz nezabije tej toho idiota. Jsíš jako kozáka, vole. Co to ne? To jako, jakým životem si žiju, vole. To reálně. Právě, to se mě nelíbí. Tak je to přesování borů, to nic není, ne, ty vole. Hele, zničil jsem tu, ty dementy. No, hezky. A tam pálím lepším, co mám, vole, teďka. Ale já to moc nemám. Aha, tady mám tu raketovou baterii. Ty vole, mám tady trošku nátlak. Na moji pěchotu. Ty vole, tak tam nejsem vůbec. Už na něj jedu. Já jsem se stál nahoru, abych to tam ochránil trošku. A už tam jedu. Víte, co tu mám. Ty vole, to mám další kde? Tady. Jo, krásný. Kde je ten můj tank, vole? Kde se fláka ten debil? A potřebuješ nahoru? Por nebo chceš pomoct? Vlastně vystřel tam, vole, já zeptou už. Tohle taky. Ty mortály, co tady dělají ty mortály? Mortáluji. Máš tam štůka nahoře, Simpře, pozor. Já už, co vám? Já tam za chvilku dojdu, vole, se zbytkem armii. Co vám? Děláme si dalšího. Nedá se nějak dělat, nedá se nějak svítit. Když se nedá svítit, vole, tak to je špatně už.
Naši pěchotu. Já ještě tam ještě mám. Co vej kriple? O, ty za to si prostě pojezdí. Ne, tak je so. Tak to tak hezky explodoval. Ty tam jdu. Ej, musíte ho znehybni. Já už tam jedu. Už jedu. Ej, musíš znehybni toho, co se. Ne, to není tankový ESO, to je jak na panze, evole. Tankový ESO je ve středu. Musíš zničit tankový ESO. To je tankové ESO, akorát, že je za jiný stranu. Ne, to je jak na panze, evole. To není tankový. Ale je to jako tankové ESO, to jako tankové ESO. To je to tankový ESO, vole, tak je to tank, tohle to je stíhat. To čuj, ale já to myslím tak, že... Bacha diesel, jo, máš tam tanka, tak aby ti ho... Aby jo, to už, to už umřel, vole. To je debil, vole. Dobře, tak. No to říkám! Tak jo, jedeme. Hajzlové, ej, ta bombardace jako hoši, přestaňte s tím. Na mojí tankový ESO, moje tankový ESO nikdy nebude bombardovat. Ale já ti ho zničím za chvíli, vole. Už tady připa EU pátý tank, vole. To si až kozina, že on tam... A to jako myslíš si, že já celou dobu nepřipravuju tanky, jo? No, to jsou jiný tanky. No jo, jo, ty máš prostě lepší. Ty zaručí lhutu, že, vole? Já to jsem pro kurva ne, vole. 200 points left. Ale víte, co je ta největší hada, že my tady zaežujeme a přitom tady vítězíme pomalinku. Jo no. Ale, měl zmlčet do prdele, měl zmlčet! Ha? Teďka, vole, teďka úplně toto. Kurva, vole. No a jako my jsme prohráli, my nemáme hele, Adame. Však, my jsme ten malý komp, my jsme... Ne, nesí to tam hodit do píči, moje pěchota. Adame, já půjdu zničit toho počítačovýho Eáče a pak napadnu mé ekosáka zezadu, jo? Dobrá. Já ti to věřím, hlavně konej do v dobru, vole, jo? V dobru, jo, konej. Udělám ještě dva tanky a bude to. Konej tak, abychom, vole, už to moje to, vytentit, tady. Fakt, vole. OK, Mifo už dole L, takže se tam myslím. Ty vole, dělej! Porne, teď, jdi na ně. Já taky půjdu. Slavý počítačový hráč se mi zautočil, dobrý. Já ten jenom prochází, oblast. Šest tanků. Ježiš, dělej, pojď! Hoď to tam! Má tam nálož na něm! Výborný. Jo, ale... má poškozený motor. Už se může dělat. Na opraví si, opraví se tak hlavně. No. Aspoň jsem svůj pěchotu, pošluji sem. Víš co, ten sniper. Adame, už vlátou, úplně. To je masy. Pěchoto, hoď to tam. Jaj, on si to, hej, ale tak, já nebudu musit. Sniper má na fakt se. Synchro si vůbec jedný věci nevšim, hej. A já mám pešně si nic jí nevšim. No vole, čeho jsem si nevšim zase. Ty je, Azotiku, na co to tam si slíš, jako? Já tady připravuju divizi a už jdu na to, jak jsem říkal. No, on jde udělat total annihilate, víš, jde udělat. Myslíš Blitzstreak? Možná. Azotík má lagy. No mám, že mi... Ale mám tady dobrou pomoc! To se půjde pochčíješ. Už ti tam letí. No to si děláš Azotíku prdele. Co? Teď uvidí za chvíli. Co to děláte vy kreténi? Hoďte mu to tam něco. Dík. To vidíš? Jo, už jsem to viděl. Forné, hej, ty ho jdou dobít. Co? Co děláš ty tankový ESO? Kam jedeš? Počkej, tam ještě není? Ne. Co? OK, z na plánu najíždíme tankový ESO, zajevníme ho. Šest tanku nemůže zničit. Mám tady problém na středu. Já už tam jedu. OK. Tak ho táčím a jdu na něj. Počkej, tak já tam poněti ještě teda. Hej, dělej porne a pojď mi pomoct. A potřebu, abys to znehybnil. A to poslal stranu. Maximálně Echaos, všichni. Počuj, pozej se sem. Pozri se, na čo tu je ten komp, ty vole, na čo? Hej, mi to no? Komp udělal armádu, úplně nehoráznou armádu udělal. Já jsem vlastně armáda a kempy to uměl základně. Hej, ale tak, no a tak jako, ale vy máte nehoráznou výhodu. Jo, máme no. Úplně, vole, Němci zastraní, vole. A tak víš jak, příště už. Tak jako zase,
Jako ono jsou vejně to kempingu mě vzletlo, takže to s tím máme být. Tohle kusáku, nemáš tankový ESO, vole. Kam se zakopal? Ty vohej, stáhni se, ty idiote. Hej, já v základně ho mám, co bych s ním dělal? Hej, ne, vypadni s těma tankama, hej, dopr. Inženýři, hej, normálně inženýři, hej. Oči, potřebuji, aby si mi opojavil ten tank, keď dojde k tebe. Dobře, tak já to stahuju, já to stahuju. Ne, já to nebudu, já to ještě tak dám, co jste, jak ti tvoje. Tak můžu postavit dalších 10 tanků. Ukaži mi, o, to tankový je to. To tankový je se hezky ukazuje zadek, o, tak to je hezky, to se platí. Ukáž, kde to máš? Počkej, musím natočit tanky. Že mi tanky jsou totální dementi. Kurá, nevím ten nepřátelský tank ani. Hele, podívej, Diesel, co tu mám. Já jsem to už viděl, říkám, fakt dobrý. Tak můžeme trošku postoupit dopředu, pojď. Jo, já už postoupím. Ale já už na to myslím, protože ne, už ne. Mám dostatek knitek. Už se jako nebojím, konečně už toto, vole. Teď, když máme tohle v zádech, vole. Tak už se nebojím, vole, ale to jeden moment byl hrozně děsný teda pro mě. Jako. To se nemusíme bát vůbec. A zatím kdo krota pokud. Dva tanky jsem mu srovnal. A ne, tam to nestřílej, vole. Tam a s tankama jsi mi neudělal vůbec nic. Tak jo, dobře. O ty vole, ten kom se pohlí, na čem nejde. O králek. Milimetr se pohnul. To jsme kapušili aspoň. Já to stávám. Můj Kalio. Má jako sáku, já to stáhnu, postavím další dva tanky, jo. Takže víš o to, že jsi to hodil úplně někam do podlagy, že bylo? Ne, fakt, já jsem tady s ním fightil, já jsem to tam hodil a sundal jsem mu tím tanky. To byla dobrá Kaťuše, tohle. Ty vole. Hej, ty vole. Tanky tady má furt hodně, ale má nahitovaný polenu. Aaaa, co tam dělal? Co tam dělal ten idiot? Tak zabrat. Počkej, já tam hodím smoke, tak nevidí a je to. No, už to je to. A je to v klidu. Jako to už nemáme, že tam co stihnu. Tak už ne, už v pohodě. Ten kompě na hovno, měli jste mít nějakýho hráče třetího. Já jsem říkal, ať tam necháme připojit nějakýho cizáka. A hoši, 18. Máme 18. Vidíš, co tam všechno má? Vidíš to? No vidím, co má. Ale ani nezapítám jich. No, vidím no. Celý čas to tam kempilo. Tak jo, mějte se a příště už to uděláme víc férovější, doufám. Takže se mějte. Nazdar! Čus.